Kdo z vás dělá v kanceláři? Vidím, mávně, tak kdo z vás dělá v kanceláři? Jež docela hodně z vás dělá. Baví vás to? Koho to baví? Dva, tři, jo. To jsou ty zkušební doby. A teď někdo už není. Kde děláš ty? Kde děláš v kanceláři? Kde děláš? Marš. Krásný. V životě jsem o tom neslyšel, kámo. Ty tam strávíš celý život, tady o tom nikdo neslyšel. Ale já vám poradím. Dělejte to jako já, dělejte to. Ne, sázejte. Normálně, jako sportku, normálně hlavní pracovní poměr. Tohle to, co tady dělám, to je normálně brigáda pro mě. Jo. Jako dobře, já vidím, jo, takový jako, hej, ta pravděpodobnost. Jednoduchý fakta. Jo. 2 milionáři každý týden přes noc díky sázení u nás. Jo. Typněte si, kolik milionářů každý týden v této republice, jo, každý týden přes noc kvůli práci. Nula, vole. Nula! Pravděpodobnost, že zbohatneš prací, je daleko nižší než pravděpodobnost, že zbohatneš sázením. Práce je v České republice ten nejneefektivnější způsob vydělávání. A přitom drtivá většina z vás tady celý rok, každý týden, od pondělí do pátku, od 9 do 6, trávíte čas v kanceláři. A ty nevíš, co to slovo znamená? Přesně tak, já nevím, co to znamená. Protože ty jsi v práci od nevidím do nevidím, šéf se po tobě vozí, tak on to bude nějaký kretén, že jo? A vy to všichni víte. Ale do očí mu to nikdo z vás neřekne. On se dívat levy. To je docela pešt. Hele, ale počkej, ale to je ještě pořád dobrý, pokud sedí vedle, jo? A zjistí, že se chceš dostat nad něj, tak seš prdeli. Jo? A, hele, to já, hele, já si sadím, kde chci. Já si kolikrát celý týden nesadím vůbec. A nikomu do toho nic není. Jo? Se nenechám honit, kámo. Ty máš v kanclu v létě horko jako v sauně, jo, od podzima tam máš v open spaceu víc bakterií než, já nevím, u doktora v čekárně. Vztahy máte povrchní, teď to víme všichni, jo, jste kamarádi, tohle, půjdeme na oběd a to za rohem tě kolegyně z kanclu pomluví. Jo. Na firemním team buildingu ve 3 ráno ožralej, jo, tam hučíš nějaký milostný kidy do brejlatý bréci z účtárny. S trudovitou pletí. Jenom aby si druhý den zase ve firmě u výtahu čumil do země a dělal, že ji neznáš. No hlavně jdu do 7. ne do 3. aby nevěděla, kde dělám. To já, kancel, to zapomeň. Jsem věčně venku na vzduchu, já si vybírám terminál, kde si vsadím. Šel tam nějaký tlustý chlápek, ale tak jdu jinam, vyberu si nějakou pěknou sportovní manažerku, rozumíš tohle, a tam si vsadím. Jo, ale kolikrát v sobě najdeme takový zalíbení, jo, ona už ve mně vycítí toho milionáře. Mě kolikrát popřeje hodně štěstí až druhý den ráno. Dáme po snídaní ještě jedno dodatkový číslo, rozumíš? A to je ten správný team building. To jsou ty vztahy na pracovišti. Co chvíli tady děláš nějakou prezentaci, smažíš prezošku pro šéfa, pro klienta, pro agenturu, pro interní komunikaci. Přitom už u druhého slajdu je ti jasný, že to nikoho nebude zajímat. Že to nebude nikdo ani číst. Jediný, co tě tak psychicky drží nad vodou, je to, že tak 2/3 té prezentace můžeš vyzobnout od kolegy z Loňska. Jo? To já si s počítačem jenom hraju. Ke Excely, Wordy. PowerPoint a takovýhle, no to mám zakázaný, to mi můj firewall nedovolí ani otevřít takovýhle viry. Blází, že já zapnu počítač, hele, kouknu na zprávy, přečtu si maily, zapařím nějakou střílečku, vyhoním a den může začít. Ty seš celý den někde v nějakým kostýmku, kravatě, hele, kvádro, tohle.
se tam potíš, připravuješ meetingovku, protože tam budete mít vedení, tohle to seš v nervech, rozumíš, když tam všichni sedějí, zahraniční management, ředitel, tohle, tak se ti nerozsvítí monitor, jo, nebo se ti, já nevím, nespáruje tam myš, nejde zvuk a tak dále, seš zavolá, ještě si neřek ani slovo. To já? Já jsem fejden v džínách, v tričku, v pohodě, v plavkách, kolikrát bez úplně. Když jsem na Skypeu třeba, nebo tak. To znáte, že jo? Tak na dálku, já vím, ne? Hele, já se podívám, jo, na výherní čísla, jestli jsem náhodou nevyhrál. A když ne, tak si řeknu, hele, zítra je taky den. Aspoň se mám na co těšit. Jo? V tu chvíli ani já, ani ty nejsme milionáři. Jo? Ale ty si tak maximálně můžeš říct, vole, zítra zase do háku. A víš, co je nejlepší? Za to je to všechno, jo, za tohle to všechno utrpení, co ty tam máš v té práci, jo, za, já nevím, ty přechozený rýmy, jo, ty migrény, pokřivený záda a charakter, vole, tak za to tě ještě na konci měsíce třetinu peněz vezmu na daně. No je to ještě lepší, no, čím víc otročíš, tím víc ti vemou. Ale to mě, jackpot, pošlou na účet celý. Já čím větší jackpot vyhraju, tím pořád stejnou nulu na daní zaplatí. A víš, co je nejlepší? Taková třešnička na dole. Když vyhrajete ty prachy, když vyhraješ ten jackpot, jo, tak ti tvoje přítelkyně dovolí do trojky i tu brejlatou brécu s účtárny. A to už je hýspatný.